Ahoj tady Let's Playáci, vítáme vás u dalšího videa. Dole jsme nebyli, nechce se mi. Nechce se nám. Ano, půjdeme tam příště. A dneska půjdeme na tenhle druhý signál. Juhu. A pak možná za holčičkou. Jdem za druhým zeleným signálem. Tak. Už je nám to jedno, tam bylo tohle. Kde tam je to? Slyším zvuky. To je něco jiného, to je zamčený. Nic tady asi ukazují furt, ale Teď jsme tu všechny vyzabíjeli. Správným směrem jdem. Pětni se. Tak jsme ještě někde nechali někoho. Nějakou chudinku osamělou zabijáckou. No. Myslíš? Uvidíme. Opetíme, jak se s ní vypořádáme. Jo, tečka, tady byl někde ty schody nahoru. Ne, jdem za tím signálem, nesmím se, musím se soustředit. A ty jdeš správně? Jo, určitě, jdem za signálem. Oh. To zase další v trávě, svině, ty vole. Jako vážně? Můžu na tebe stoupnout? Yes! Juuu! To jsem minule jak si vynechala. Ty jsem si vůbec nevšim. No taky ne, v pohodě. Stejně jako tamtý v těch keřích. To pácku. A tady další nalevo od auta. Na levou od auta? Za autem, jakoby kousek tam, jo, tam, takhle. Tady. Pardon. Jo, to je flash, aha. Ale tady máme něco dalšího. A máme tady kvítí kvůli syrinče. Jak to vyhodil? Tak tady není nic. Tak. To bylo hezký, ale lekla jsem si jít. Jste v klidu, odpočívá mezi kytkama, ty vole. To je taky flash, že? Ne, to je pudřík. Je pudřík. Sekira! Sekirko, miláčku, proučku, pojď ke mně, jak blízko jsme? Netuším. O, blízko. Poměrně blízko. Vláček, a je tam do něj vstup. No jo? No, to se tam asi nedostanem, uvidíme. Ale dostaneš. Že by to sebou měl, jo, fuck, jo. Zůstaň ležet. Hodná holka. Měl jsem na druhou stranu a slyším nějaký podezřelý zvuky. Aha. Vidím! Aha, máš kušu. Proč já tě vždycky navedu do takový nějaký nechutný oblasti? Super, vetně, že mě musel vidět. Pak se podívám zpátky, jestli tady něco neleží. Svítí nic, nevidím, ale kdo ví? Ne, ty blbko. Přední drá krysa, no co to je přední asi? Krysa, no. Si vždycky obrátíš na druhou stranu než chcem. Protože zákony schválnosti? Možný. Zůstaň. Ahoj, krysa. No tak pojď, já potřebuji, aby si došla sem, chvíli tady dělala by. A pošla zpátky. Víš, co si to dělá, si poslechni. No jo. Ano, máš pravdu. Prosím. No, otoč se. Otoč se. Hodná. A zůstaň, a hýkej si, zůstaň. Jeď! Tyba, tak mě doufám, že mě tady neuvidíš. Já se obávám, že ano. Vidím tebe. Ale mám vlastně sekiru. Aha, už vím proč. Jeď! Lekej se ho a jeď. Oh. Pardon, asi jsme to trochu hodně předvali, že se omlouváme. Tak ty jsem vůbec neviděl. O to šlo? Tak, pod vagon se nekoukejte, na to jsem moc blbý. Wow.
Prosím, blbý. Hezky. Ne! Ty vole, já ji vystřelila omylem. Do... Ještě tam je třetí. Jo, dáme si prokytku. Tam, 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 hele. Jasně. Pojď, pojď, pojď. Do těla jim to evidentně neubírá vůbec nic. Ne. Kurva. Bylo těsný. Přestaň na mě utíkat, ježišmarja, to s tím fakt nejde. Jsem v rozmachu, je těma ručičkama ještě do toho. Ach jo. A to bych si skoro začínala říkat, že se mi začíná dařit, ale prdlájs. Jenom jsem si... Kde je? Vlastně těmu zkusím přiblížit. Když si to vezme ten nůž. To je super. To je hezký, no. Neotáčí se, otočit, se vždycky neotáčí se. Ligy, já nechci, aby to zotočil. Dobře spíš, sebe. A spíš jsem už na ně nemusela vyplácat další kuku. Hej, jino, hodné. Já už jsem myslela, že mi nedáš. Ten green gel. Želíček. Tu z těch má určitě taky, že jo? Máš toho hodně? Ne, tomu už si ho vzala. Mám takový tušení. Fakt jo, no tak aspoň, že má ženská. Děkuji. To je vlastně v pohodě. Je, 6050, to je přesně na to, co si, na co si šetřím. Už jsem samozřejmě zapomněla, na co to je, ale jakmile to uvidím, tak vzpomenu. Ty tady bylo fakt mrtě, ty vole, ve vagónu. Tam je něco dalšího, ne? Nic, otevřený dveře na druhou stranu. Jo, my se v průchodu, jasně, ne, otevřený dveře. Kryso. Zamčeno, zamčeno. Sekirka, kterou jsem na tebe vyjebala zbytečně. Já mám ještě jednu. Asi sežranou. Tady mám dalšího, který chtěl utíct, smůla. No a na konci něco úplně, ale to se, bych nešel, tam se bojím. Se zase zvedne, ne? Nejspíš. Au! Oni byli tady. To je její. Schytala dost hnusně. Tam byl slyšet, to jste asi neslyšeli. A konečně máme červený. Červený. Tenhle, tahle podivná, červená jako krev tekutina. A dobrá češtin. Je používaná, aby otevřela zamčené skily. Ano, furt nám nejde to. Takže tenhle vlak byl jediná cesta ven, jo? No. Jej. A co jsi to chtěla říct předtím, že tam bylo slyšet? Jo, že jste asi neslyšel, že když říkala to nepřibližuj se ke mně, nebo prostě někde v té fázi, že tam bylo hodně, hodně málo, ale bylo slyšet nějaký smích. A nemůžu se furt rozhodnout, jestli to byl jako, nevím, vzdálený třeba toho fotografa, což asi ne, ten by měl vyfocenou. Nebo jakože nějaký holky. Já se bojím, že holky.
Můžeš tady, proč se chceme? Úplně sem nechceme. O jo, no, dobře. Další vlak? Co se zvednete? Zůstaň ležet, kámo. Zůstaňte ležet, kámové. Ou. Oh. Tak co, určitě budou nějaký další. Vy říkejte, že tady žádná příšerka nebude, to by bylo moc jednoduchý, svítí tam něco. Takže tady někdo bude. Nemyslel jsem, že něco slyším a nic. Pfu. Zajímavé. Já jsem si říkala, že to divný, že bys to prošel. No, i když bude. Ne, jak se nám to povedlo, že... Ano. Bude asi z druhé strany vchod nějak. Jo, problikává tam se to. Vchod odinut, tak se jdeme podívat odinut. Že to je moc lákavý, na to by to nešlo. Nope. Tady je O. Soška! Klíček! No, dojme ho, děkuji. Stejně nefunguje, přestává fungovat klávesnice, to vypadá. Další fláša. Tady. To podívá hudba k tomu, ou. Tam jich bude dost. Krysy mají prej? Ježiši! A bože. A kurva fix. Co? To co bylo? To čo bylo jako? Nevím. Nejsem si jistý, jestli dneska jdu domů sám. No, jdeš. Mám takový tušení, že ne. Dobře. Jo, můžeme si hodně vykraftit zbraně, super. Popcorn. Jo, zase. Tady je taky nic, tady Ježíši Kriste, ale to bylo tebe a... Ne. Nechcu. Čo to bylo? Ale Krisy, jdem se podívat ještě na jednu. Moment. Ne, nahoře žádný není. Moment. Tady jenom si pochutnávají. Oni. Ale všimla jsi, jak se tam potom rozsvítilo? Rozsvítilo? No, rozsvítilo se tam, jak tam byla tma a pak se rozsvítilo. Aha, no tak toho jsem si nevšimla, ne. Jo, protože jsi měl jít asi sem. Závrt! Sorry, podivná maska. Máš pocit, jako bys to viděl už předtím. Viděli i zvnitřku. Viděli, ano. Ale nemůžete si úplně vzpomenout, kde to sakra bylo. Je to úplně přesně. A každopádně, vypadá to fakt cool, takže jsme si to přinesli. Přinesem do místnosti. OK. Takže to jsou easter eggy jako z her různých? Možná jo, no. To bylo prostě definitivně Dishonored tohleto. No to jo, no. Ale odkud bylo zvířátko, to nevím. Za stolik těch herzy mě neznáme. A když už jsme u toho Dishonored, hodil by se nám ten mžík. Jo, no, to jo, ty ve. A všechno. Když tam něco vevnitř, ne. Já málem přišla křivíčky. Mhm. Utíkej. Sklo? Ne. Cože? Tak. Do hlavičky. Nebo smítěl. A co kdybych udělala prostě? Mu přišla přímo do rány. Bože. Těsný to bylo. No. Kurva fix.
Když oni se tak hrozně divně hejpou, já se ti ani nedivím, že se netrefuješ. Ne, já se prostě jenom netrefuju. Mám vypnutou tu asistenci míření, jako tak. Normálně uvažuji, že si ji fakt zapnu, protože... Ne, to už by bylo příliš lehké. Budu se ještě chvíli před vámi strapňovat. Já myslím, že řekneš trápit. To se nějak pofal... Au. Ne. Hezké. Jo, já začínám mít respekt z foťáků. A to jsem si chtěl jeden pořídit, myslím, že si to rozmyslím. Hezké. To je tvoje? Nope, ale má stejnou košili. Tak co, ukaž mi něco zajímavého. Co najdeme? Co vždycky tyhle ty... Aha? Jo, můžu nosit víc z munice. Dobře. Super. Co? To bylo co? Ten zvuk k tomu. No, vláčky jsou zajímavý, zase trávím čas někde úplně jinde, než na tom, co jsem chtěl. Au! Past. Kurva, fix. Foťáková past. Au. Toho to nezabilo? No to je jenom velmi zpomalený, jestli ne? Byla pomoc. Teď ještě kdybych ji správně využila, že? Díky foťáku. A já jsem si říkal, že ten zvuk zní, jako když se něco napíná. David Jones. Dobře. Kecám a nic neslyším. Kdy tě vyrazil? Jo, tyhle jasně. Nic serem na všechno. Kterým směrem? Přesně tímhle, dobře. Jenom Grosswoods. Jo. Jdem. Žádný držovačky, pokud možno. Kytka. To jedem kolem, to není zdržovačka, nechodíme do žádných baráků, ano, je to neslušné, chápem, takže taky nejsou zrovna ideální, chápem, tady určitě bude něco, někdo, tam něco svítí. A tady se prohrá popelničce, ano. To prohrá. Mitchell a synové. Ham. Jakmile jsem objevila mapu, tak si čumím do mapy. Tamhle ten barák to bude. Asi jo? Jo, tady něco svítí, to je příliš lákavé a tam je kytka, kterou potřebujeme na syringe, který, jak vidíte, potřebuju já fakt hodně, než si rovnou jednu narvu do žíly. Cool. Seber to. Saving, super. Ten se probere a nákladňák se hejbe. Aha, ok. Opatrně. Nevím, proč se hejbe, ale hejbe se. Protože je v něm velká spousta hnusáků, který na mě vyběhnou. Skvělý. Jakmile se otočím zády. Vidíš se? Ně. Zcela určitě, jinak to není to. Myslím další čas. Já se zaručeně leknu. Já si spíš myslím, že se tady něco rozsvítí, nebo začne něco troubit a... Nás tady budou nahánět ty z toho nákladě. I locked a bunch of those things in the room underneath the auto body shop. I'm heading to the visitor center now. James, do you copy? Shit. There's a supply cache under here?
I gotta get down there. Ha! To teda jo? Okay. A new signal. James, where the fuck are you? Huh? Get your ass to the visitor center. You're never gonna believe. Hele, mese. Visitor center it is. To bylo jako, že je ještě živej? Čemu nevěříme? Přišel někdo další a všem to tady vystřílel. Ahoj, to jsem já. Oh. Super. To je jako kód nebo co? Asi. Tady má dvě. Jo. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ty jich máš taky hodně. Šest a potřebuji čtyři. A, dobrý. A, to se zapobě bylo to auto nahoře. Uh-huh. Někdo tam sedí nebo se tam jenom něco třpětí? No, uvidím. Třpětí. A v regálku taky. Resonance point, jo, zamčen, jasně. Počítač, ježiš, my si musíme zapnout, proč? Já nechci, jo. Já nechci, aby na mě vy... Dobrý, já tě vůbec těle, nevidím, ale... Vrhu je tady za tebou. Šobob. Hele, dobrý, myslím, že obražel. Kde seš teď? Ona má kudlu. Jo, ona jí to jenom takhle... To je ta silná. ...zadrží. Jo? Mhm. Silná? Bohem, au! Silná. Já zabila sama sebe. Tak to je fajn. To je taková ta bělovlasá svině. Hm. Už se nebyla to, že byla nějak... No, nevadí. Ještě, že ti to mám. Jsme tuhle hru hrá ve dne. To je hra na noc. Jo, se dáme ještě jednou. Myslíš? Jo, ano. Jo, já se samozřejmě nepamatuju, která to byla. Tahle a tahle. Výborně, pamatuju si teda. No, tak když je silná, tak si to rovnou dáme takhle. No to už jsme jednou potkali, já nemohla si ji zabít asi na čtyřikrát. Oh, tu už jsem vytlačila z paměti. Nedivím se. Tak. Kde jsi? Tady za rohem přímo. Je to ta, co byla dole. Ano. A když ji trfíš do hlavy tou kuší? No, když já už mám jenom ty šok bolty, který... Aha, jí omráčej. A já jsem se toho nevšimla. A to je ta, co jí nezabilo, ten sneak kill. No, musíme hodně oslabit. Jo, je to jo, ona. Jo, to je ta silná. Ale kolik z ní bude gelu? 12? To se mi docela líbí. Já si tě chci přisunout níže, doufám, že si nepřevolám někoho dalšího, což se mi nejspíš... Ah, no to je docela těžší. No tam je pudřík. Já ho můžu rovnou vzít, já jsem jenom... Stává se, stává se. Co také tady máme? Docela se bojím. Kuď, kuď! Tady budeme jenom počítačovat, nebo ne? Syringe. Syringe. Aha. No počkej, ne, neříkejte mi, že budu muset otevřít ten kamion, ale asi jo. A neříkal něco o něko o sklepních zásobách, nebo tak něco tady někde? Neříkal, ale teď si právě dostat dolů. Nebo je to pod tím autem? Bude to pod tím autem. O, skvělý. Jojo! Au! Au, jejda. To jsem vážně tak se skočil? Já jsem hlavně zvedavá, kvůli to obejdeme zpátky nahoru. No, dobrý. Už někdo hledá.
To je zatím zase nikdo. No, ale někoho slyším. A, tady je někdo. Svině, ty vole. Ty jsou fajn. Okay. A ne, O'Neille, pro Mobius prostě nepracujem. A, bednička. A tam jich slyším nějak podezřele, nepříjemně hodně, ne podezřele, nepříjemně hodně. Doufám, že zase budeme moct. Jo. Ty díry, ty jo. Ty to nemůžeš to otevřít tu bednu? Ne, to nic není. Ježiš. Jsi něco udělal, ale nic není, ani rozbít se nedá. No jo. Jo, tam jsou krasavci za mřížema. Ty jo, ale nějaký extrémní hnusák. Oh. Tak ten se mi fakt nelíbí. Kot? O, skvělý. Jo, tak ten zatím fakt neznám. Nebo jsem si ho nevšimla, to se podíváme potom, až tady nebudu mít starosti s tím, ale s tím osvědním. Tam jsou tři. Keybond. To tak vypadá. A už zůstaň tě tam. Ale jo, nevím, security card. Ty vole, kolik... Uteč. Tři, čtyři... Jo. Ne, kvůli to obíháte. Tam je něco slyšet. Oni se něčeho bojejí? Nějaká cifra? Ne, nech mě svině. Pojď. Hodnej, tak, chcípni, já bych si tady ráda zalezla zase do díry, v pohodě. A... Podívala se, že zatím dobrý. Ještě, že nemůžu do ty díry. No, ale tenhle by se tam asi propížil, ale... Fajn. Takže jdeme jako přímo za něma, jo? Zkusíme se podívat, jestli... Union Security Card. Dobře, furt tomu úplně... Vylez z toho. Mm-hmm. Vylez a tady je na dveřích kód B34. A to je označení těch dveří. Ale tak OK, B je... 58 zkusíme, to je moc. Já nevím. No. 58. No, tak nope. Ne. Takže jako ještě máš najít souřadnice, jo? To je označení těch dveří prostě. Ale ještě jednou se podívám jenom. To je 83 a nebo 96-76. Zkusíme. Nope. Jo! Jo! Jo, tak jo. Takže je to tak. Tak jsi měl recht. Jej! Zácnej, menší. A ten zbytek nemůžu sebrat, no tak díky. Můžeš. Díky. A tady taky něco. Jo! Ty já doufám, že to funguje jako viničce a zvětší mi to i to zdraví. Rovnou si bodnem do žíly. Rovnou si bodnem do žíly. No počkej, tu jenom seberem, tak schválně. Ne, tak jenom nám úplně obnoví zdraví. Škoda. Doufá jsem. Teď jdem za nima zřejmě. Co pak mám? Tohle mám. Přebíj to, seber to. Tak. Ale že tak vyděšeně zdrhli se mi opravdu nelíbilo. Spouzl je odmítnutá žádost? To je, ne, myslím si, že ne.
Incident report. Kolem 14.30 občan blablabla v Unionu znám jako Jonathan Stevens vstoupil do Mobius Areny, kde neměl co dělat a viděl se citlivý materiál. Byl chycen a jo, chycení a přeprogramování na neštěstí nebylo možností. Zeta 5 asi byl nucen zajmout zoufalou situaci, řekně. Žádám... Co to bylo? Likvidace. Žádám likvidační jednotku na Union Auto Repair. Pěkné. Mě by spíš zajímalo, čeho tam ty se tak báli, že utekli. Myslím, že běželi za někým. Ne, tam vypadalo, jakože řvali, jakože utíkají. Ono řvalo něco za vzadu a oni utíkali za tím. Aha. Tohle rozhodně chceme otevřít. Ha. Co si zač? Shock bolt. Explosive bolt. Oh. Warhead na tomhle s tom boltu a vypuchne. A vypustí šrapnely. Jo, k tomu bude potřeba ty hřebíky. Nechcete být blízko, když to buchne. Jo. Tady se dostaneme ven. Za těma chlapečkama, ne? Jo, přímo před tebou. Tady už budou venku! Já bych tohle ráda jako disarmla. A není to ta pomoc? Jaká pomoc? To je jako v tom vagónu. Jako to zpomalení, no to nevím. Já si nejsem jistý, nejsem si jistý. Já bych to... radši vzala jinudy, no tak. Škoda, no, ale... že neumí skákat. Super. Tady další, pozor, jo? To je právě jako ten výbušnej. Super. To je ten výbušnej, se tam mohla nalákat aspoň, tyjo. Vidím jednoho, nevidím dalšího. Ne. Píča. Proč? Ty vole, děláš si prděl, nalez na tu bednu. Teď se pobléš nebo co? Kurva, fix, skoro. Au, ne, sebe se zvení se. Píča. Dobré. Co pak? No jakože dobře ty. Jirka? Jo, ne, já jsem se tady, co pak na hru? Aha. A slyším další. Krasavce. Už mám sekírku. Aspoň. Ale. Mám nějaká pastička, nebo něco takového. Ne, tam leží další člen týmu, víš? Jo, pravda. No zatím po mně... nejde, takže tady budu probíhat trochu rychlejš. Další, děkuju. A, už někdo slyšel. Tamhle vidím bočíčka. Vidíš tu baterku nebo ne? Au! Co tam provádíš? A střel ho, dokud můžeš. To jako nevychází, ne, přes ty krabice ne. Tady seš. Ježiši, to by ti mělo zabít. Kurva, fix. Ne, to jsem nechtěla, Sebastiane, zvedni se. To jsem nechtěla, zvedni se. Super. Nej. Možná mám šanci. Možná.
Ještě tam byl jeden, tak co? Máš spoustu gringelů. Spoustu gringelů, budeme se upgradeovat, bude to krásný. Tak co seš ty? Wow! Máš plno broku, jo? To je ten, že jo, brokárna. Ještě tady byl ten Přebíjí jeden, si? Ještě tady byl ten jeden. Nebyl, ne. Myslím si, že ne. No, nevadí. Píš, jak se dostat sem? Aha. Dobře. Když máme plnou brokárnu, tak toho využijem. Jo, počkat. Když už jsme si přebyli, že ano? Ano. Jsem získala dva a ještě na tobě zůstaly? Ne, nezůstaly. Tož. Ta-da-da, tudy jdem ven. Juu. Musím podívat zpátky, nenechal jsem tam nějaký náhodou? Tak se ještě mrknem. Bedníš! Takže v ní nic nebude. Už jsem si říkala. Budřík. Jeden budřík, přesně. A? Ne, to se mi zdálo, že jsem zaražená, že si můžu vzít tu šokboltu nebo něco takového. Jo, jo, za chviličku. Pojď ke mně. Mě. Taky. Křejovka. Tady toho je. Oh. Neměla ta hlavní zásoba být jako ve sklepě? No to nevadí. Tady bedny nejsou. Tady jsem vůbec nekoukala, jestli nějaký jsou. Já si myslím, že jsem je neviděl. Taky ne, ale... Já taky myslím, ale... To jsem koukala na jiný věci, než po bednách. Jo, bedna. Tadá, když nic stejně není, že? No, ale zničili jsme si. Cítím se hezky. Chápem, ještě tady někdo asi chce prudit. Venku možná. Asi venku, tady myslím, že už jako snad ne teda. Tam se objeví ten kamion, že se otevřel, tyjo. Že ho konečně převrátili a zvládli to. Ehem. Safe. Ahoj. Jo, to jsme venku. Bude to fungovat znova? Jej! Jasně. Vyhraje... Ne, dobrý. Pojď sem. Tebe chcou. Ještě? Gringel. Možná radši... Ne, dobrý, ještě furt. To vybuchne? Já se toho trochu bojím. Ty krásu, já ho mám. Uip. Hej, to se mi líbí, budeš fungovat ještě. Takhle do nekonečna? No, jo, ty vole, kecáš. Já fakt radši budu... To začíná být až moc podezřele hezky. Ale teď nic nevypadlo. Už nic. Dobrý. Okej. Okay. Už jsme si zamlátili. To se mě líbí já. A je. Ten vstane, bacha. My úplně asi. Ha. Tím nožíkem, au. Chudák nůž. Chudák nůž. Teď už nás bývá jenom teda to... Jo, znova to centrum, kde už jsme taky probíhali, no. A teď má plnou broku, víš, takže ti to napálím do ksichtu. Nebo ne? Puťa. A tady se dostaneme až dál, kam ještě nechcem. On vstane, až budeš zády, víš, si myslím někde dál. To je taky možný. No. Tam jsem vynechala kytku, vagónku. Čeká, tady se taky dostane. What's that? To je průser, Sebastiane. To je velký průser. A nebo to bylo to? Jako znamení? Nevím. Melodie jsi v tom nebyla, víš, se mi zdálo. Je takhle, no to nevím. No když já tam úplně nechci teda jako, Union Auto Repair, a. Bedny. Bedny, a mám i sekerku, krásné. Já na ní vždycky zapomenu. Že jí mám, pak se schovám jak debil a mi to zasekne do hlavy zezadu. Ještě něco bylo. Tady byl. Oh. Ten
Vyhrneš si, chlapče? Ne. Ta se zvedne. Ne, vyběhnou za mnou ty z toho kamionu, určitě, já ne, něco musím, jo. Au! Tak co? Nech mě bejt! Nech mě bejt, ty haj... Ty vole, ty z mě ubral jako kurva hodně. Šité. Ha? Laser... Jo, s laserem. Poloautomatická... Jo, pro lepší... pro větší přesnost, jo, to asi potřebuju. Pro větší... Jo. Dobře. Dobrý. Ještě v pohodě. Hřebíčky. Syringu si dáme do žílečky. Ty jsou zase jenom dvě, ty jo. Dobrý. Tak to se mi fakt ta melodie jenom zdá, no a když se dostaneme ven. Přes to auto tady? Ne. Nevím. Jo, asi jo, určitě. Nevím. No, tak. Jako ne dolů. Já myslím k tomu plotu, víš, do korby, no, a k plotu, hodnej. Vidíš sebe, jak ti to jde, a teď bychom se možná mohli vrátit zase zpátky, pravože. Celou touhle silničkou, jo. Děvče, za tebou půjdem jindy. Dobrý, už jsem si myslel. Teď půjdem tady ne, kolem. Nevstávej. Puťa. Lež na té zemi. Puťa. Můžeš ti otevřít? No. Tady máme ten slavný kamion. Ano. Tam máme další, ten jsme probírali tenhle stan? Ne. Proč se ti teď jako zobrazilo zdraví u toho? Tady jsem nebyla. Ne, tady jsme vylezli, já to jenom obešla. Tady jsi mlátila, no? Jo, to jenom obešla, v pohodě. ta hudba k tomu. Váša. To jsme byli minulé, tady taky bylo jako prase a nedostali jsme se do další části. Protože tam někde jinde byly ty schody nahoru určitě. Ne, nikde jsme viděli, ale teď se nevybavuju. Hele, to je glitch nebo to je stem? Nevím. Už nemůže. Dobře, jeď, ty. Půjdeme ještě do centra, já chci vědět, co je v centru. Jdem do centra. Ne. Vnitř asi budeš. Kde jde? Nehledáš. Dobře, jo, to je ještě ten další barák, nebo tady ten. Kurňák, ještě ten další barák. Až tenhle, no. Tohle myslím je ono. Tak nevím. Počkej, já jsem si to nějak nepochopila, to co jsem tam četla teda. Až to budu mít přeložení, tak to bude hrozně trapný, ale to nevadí. Jakože si máš hýbat, dokud to nezezelená? Jo. Farmer? Fajn, furt se máme, že? Ano. Furt sem jdem. Mám všechno. Ukládá se to. Dobrý. Tada. Tak jo. Teoreticky se dostaneme do těch dveří, který byl dosud zamčený. Protože je potřebovali prostě schovat pro příběh.
tenhle příběh. Jo, oni jsou otevřený úplně. Mhm. Wow. Don't go. Dobře, půjdem příště. OK. Ne, to nevydržím. Půjdem příště. Nech to na příště. Is this meant for me? Yes. Don't go. OK, jdem za Unilem. Jsem se rozsvítil, že nech se odsaď netrefím. Unile, ty to tam máš tak krásný, my tě půjdeme navštívit, co říkáš? Upgradeovat budeme na začátku. Já chci vždycky vědět, tyjo, našli jsme vůbec nějakýho toho jeho člena? Nenašli, jenom ty druhý. Aha. Že ano. Ahoj. Unile, vykopli jsme ti dveře. Přesně tak. Zatím jsme našli jenom ty divný. Jo, to asi najdeme až v tom hlavním příběhu, no, když on tady tak jako má ten hlavní příběh, řekněme. Nevadí, tady se takhle uložíme pěkně na čtyřku, ano, přepíšu to, děkuju. Tak. Doufám, že jsem se vám líbili. Promiňte, že tu předminulou epizodu mi trvalo tak strašně dlouho, než se mi zveřejnila. Sešlo se mi všechno, co se mi sejít mohlo, že prostě nebyl čas. Pokud jsme se vám líbili, dejte nám like, odběr, zanechte komentář. Prosím. A uvidíme se příště, vezmeme se ještě kafčo. Takže se napijeme.